Číselný obor 0 až 100 strana 12, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte. Co budeme počítat? Příklady, kde za neznámou v prvním sloupečku. A dosazujeme osmičku. Takže už zrovna počítáme 92 minus a. V hlavě dosaďte 8 a výsledek rovná se 84. Šedesát osm plus a rovná se sedmdesát šest. Sedmdesát šest minus a šedesát osm. Druhý sloupeček, druhá tabulka je podobná, jenom místo B dosazujeme šestku. Tak to už zvládnete, jak to vypadá tady. A pozor, tady máme za C jednou dosazovat 4 a po druhé 7. Pokud bychom to počítali po sloupečcích, to můžete, tak by to bylo jako ta, ty první dvě tabulky. Ale my to zkusíme si trošku stížit. Čili nejdřív 87 plus C dosazujeme 4, rovná se. 91. Nyní dosaďte sedmičku. 87 plus C. 94. Tak, pojedeme po řádku. Nejdřív dosad, dosadíme čtyřku, potom sedmičku. 72 minus C. 68. A nyní dosaďte sedmičku. Šedesát pět. Třetí. Šedesát plus C. Sedmdesát tři. A tady dosaďte. Sedmdesát šest. V posledním Rámečku máme dosazovat za D5 a potom ještě 9. Takže buď to počítejte. Po sloupečku stále do, uh, doplňujte 5 a potom 9, anebo pořádku jednou doplníte 5, po druhé 9. Záleží na vás, důležité, aby to bylo dobře.